vypím každý ráno, dám si čaj s mlíkem a s medem a potom jdu dolů a cvičím. A to dělám každý den. To je taková disciplína, jako když si lidi pucují zuby ráno. Ale není to z mý hlavy, ale mám to, naučil mě to pan Jiří Hojer, majitel tělocvičný a trenér boxu a fyzické zdatnosti. Začít pomalu, že ano, a začít pomalu. A teď se... Takhle jsem boxoval. Já jsem emigroval z Německa, kde můj otec jako československý občan měl ne podnik, ale importoval a exportoval lékařské chemikálie a potřeboval k tomu československý svobodný přístav. Tak já jsem se náhodou narodil v Hamburku a když přišel Hitler k moci a my jsme emigrovali nebo vrátili se do vlasti, tak to taky nebylo lehký, protože jsem tam měl kamarády, že ano, a tak. A potom přišel Hitler a to byla druhá emigrace moje a velmi, velmi obtížná, protože zanechal jsem tam maminku a babičku a jel jsem za otcem a to byla skutečně emigrace do velmi, do temného neznáma, do hrozivého neznáma, do strašlivosti. V 1939 tady byl úřad gestapa založeno Adolfem Eichmannem. Zde stáli Židi frontu dva dny, aby dostali propustku, takzvaný Durchlasschein. A i já jsem tady stál dva dny a dvě noce a ten Durchlasschein jsem nedostal. Já jsem zaklepal na dveře a úředník uvnitř volal herein, velmi vojenským tónem, a šel jsem dovnitř a viděl jsem ho sedět za stolem v uniformě na zrzlej a na stole měl bičík na psy a řekl mě, co chceš? A já jsem řekl, já bych prosil o propustku, já bych chtěl ke svému otci do Jugoslávie. A on říkal, co to židovský prase už odělo? Já jsem řekl, já bych chtěl ke svému otci do Jugoslávie. A nenáviděl jsem toho člověka. A on řekl, no, my se vás chceme stejně zbavit, tak nic není lehčího než to. Udělal bys mě něco kvůli? A já jsem řekl, ano. A on řekl, řekni, moje matka je židovská svině. No a já jsem to chtěl říct, protože jsem věděl, že moje matka hlavně chce, abych měl tu propustku. Ale nenáviděl jsem ho s takovým bílým plamenem, že jsem snad zaváhal vteřinku příliš dlouho. A on křičel, raus! A já jsem vyšel. A byl jsem takový zdevastovaný, protože jsem se bál maminky. Taková byla perverze lidských vztahů,
že jsem se bál, že jsem neřekl něco ošklivého o ní. Hi, Elaine. Hi, how are you? I'm fine. Hi, Jim. How are you? Join us. You're here. Dubna 1941 začala Göringova Luftwaffe v časných ranních hodinách bez vypovězení války bombardovat Bělehrad. Brzy na to se pohroma snesla také na další velká města Jugoslávie. Hitlerův příkaz o nelítostném vedení bleskové války byl naplňován ničením hustě obydlených cílů ve Skopji, Niši, Kumanovu, Záhřebu a Lublani. Můj otec se mnou byl tady v emigraci a čekali jsme na vízum do jiných zemí, do Anglie nebo do Ameriky, ale nedostali jsme to. A byli jsme tady jaksi v pasti. Můj otec to byl kavárenský pražský žid, který pravidelně třikrát týdně chodil do kavárny, aby tam četl noviny, aby se bavil se známými, popil kávu a aby si hlavně zahrál šachy. A tak já jsem s mým otcem každý večer hrál šachy. Ne, že bych musel, ale on mě vždycky o to prosil, tak jsem mu rád vyhověl, protože jsem ho měl velmi rád. No a toho dne byl velmi klidný, ale ležel nad námi už mrak teroru a nejistoty a úplného nebezpečí. A můj otec s takovým jemným pohybem setřel figurky z šachovnice, které byly rozestaveny, a dělal asi takhle a ty moje taky. A naklonil se mírně a říkal: Honzo, dneska v noci se zabiju. No a já jsem vůbec nic nedovedl říct. Byl jsem ohromen tím, ale věděl jsem, že nechtěl jsem dát hloupé otázky a věděl jsem, že je klidný a úplně rozhodnutý. A otec říkal: je to jediná svoboda, která nám zbyla. Zítra tady budou a oni nás vléknou do nahata, oholí nám hlavy a budeme s před nima stát a ponížení budeme a nakonec nás stejně zabijou. Různé skupiny jugoslávského hnutí odporu se hned po rozpadu země odvážně postavili proti okupantům. Zprvu velmi prostě vyzbrojení dobrovolníci operovali v divokém terénu proti nejsilnější armádě Evropy. A on mě volal a už ležel v nejlepším obleku na posteli a vzal mě za ruku a říkal: slib mě, že budeš u mě, až budu mrtvý. A já jsem mu to slíbil. A mluvili jsme klidně a laskavě, ale já už nevím, co jsme mluvili. Protože hlava mě šla kolem a já jsem tak automaticky odpověděl a držel jsem jeho ruku a pamatuj si, jak ta jeho ruka byla teplá. On usnul a ve mně rostla ta myšlenka, za kterou se dneska velmi často stydím, ale tak to bylo. Já jsem myslel: oče, zemří rychle, abych mohl utíct, zemří rychle, abych se mohl zachránit. Můj tatínek nebyl prorok, že by věděl ve 34. nebo 5. roce, jak to všechno hrozně dopadne, ale měl svou důstojnost, taky měl velký smysl pro humor a řekl mě: podívej se, když
se s klukama a někdo prostě ti uráží nějakým způsobem, třeba řekne, žide, žide, hovno ti zbyde, tak neodpověz mu křesťan, křesťan, políp si prdel a přestaň, ale jdi po něm, nenechávej si to líbit. Tak to je krása, co? Jak se to rozpadá, jak mluví. Tady jsem vystoupil z vlaku, to byla poslední stanice v Jugoslávii a za tímto městečkem Rákek už byla Itálie, ale musel jsem se tam dostat a byl jsem donucen přeplavat řeku a to bylo v dubnu, tak byla velká zima, ale dneska je poslední den října a je taky velká zima. I když jsem tady tenkrát před 55 lety, vůbec nevím, jak to vypadalo. Věděl jsem směr, ale nevěděl jsem, jak to vypadalo, protože byla tma jak v prcně. A tak to bylo taky trošku jako strašidelné. A to bylo vlastně dva dny po smrti, po sebevraždě mého otce. Tak jsem byl, to víte, že jsem byl tím velmi dotčený, protože já jsem ho měl rád. Pánové, je to studený. Kde je hlučník? Do prdele. Když jsem to dělal před 55 lety, tak jsem měl vůli se dostat někam, ale naději velkou jsem neměl. Ale měl jsem vůli se pohybovat. Tak, jak jsem teď skočil do ty vody studený, tak tenkrát jsem taky skočil do úplně ledové vody. Přeplaval jsem tady řeku a šel jsem do lesu na druhé straně směrem na Terst. A v lese jsem zahodil svůj pas, protože ten pas měl v sobě otištění písmeno J za Jude a to jsem nechtěl, to bylo nebezpečné. No a v těch lesích jsem ve dne spal a v noci jsem se pohyboval pěšky těch 70 kilometrů do Terstu. Ty kluku jeden. Tenkrát jsem Terst skoro vůbec neviděl. Byl jsem přijatý laskavosti jednoho mlíkáře a oni mě skrývali na 10 dnů. A potom tam přivedli dva lidi, já myslím, že to byli partizáni za Mihajloviče z Jugoslávie, kteří pašovali zbraně. A ty mě radili, abych jel dále pod vlakem, že jinak to nejde, že oni tak cestují. A řekli, ptali si mě, kam chci jet a já jsem říkal, že neobsazené Francie a chci se nějak dostat do Anglie, do Československé armády nebo do letectva. A oni mě řekli, to musíš pod vlak, nakreslili mě to a konec konců mě taky dovedli na to nádraží tady v Terstu za zatemnění v noci a koupili jsme peroní lístky tři a oni byli úplně tak bez strachu a klidní. A řekli tak, to byly ty velký parní lokomotivy, nechoď hned za lokomotivu, protože ta přebytečná pára tě oslepuje a nechoď dozadu, protože tam dostaneš mořskou nemoc. Jdi do prostředku. No jo, ono to není totéž, jak to bylo tenkrát. To víte, je to modernější,
a není tam ta deska, kde člověk mohl ležet. Ale strach má člověk, že ano? A pod tím vlakem, protože to bylo neznámý mě, jsem měl strach. A potom, když šli lidi na záchod, jsem taky byl zhnusený, protože to všechno na mě lítalo. A můžete si představit, že to nebylo lízání medu. Vy si myslíte, že je to na nic, ale bude to hned. Já jsem dojel pod vlakem až do Janova a tam byl člověk, železniční pracovník, a já jsem slyšel, jak jsem ležel v prostředku vlaku, jak dělá cink, cink, a díval jsem se dozadu a viděl jsem toho dělníka, jak má kladivo na velké halmě a že oťukává kola, a já jsem věděl, že musí přijít ke mně. A bylo asi 2 hodiny odpoledne a já jsem měl možnost vylézt a utíkat, ale byl jsem tak s odpuštěním plno výkalu, že jsem byl nápadný, smrděl jsem, že ano. Tak jsem myslel, že se pokouším tam zůstat a možná, že mě neudá. Byla to taková křižovatka rozhodnutí. No a on přišel a ťukal na kola a potom se sejmul a díval se přímo do mýho obličeje. A já jsem dělal, aby mlčel. A on šel dále, oťukával, a já jsem myslel, že to dobrý člověk. Ale nebyl. Za chvílku tam byly 4 vysoké boty a říkali mě, abych šel ven. Aspoň jsem věděl, že to chtějí. A vylezl jsem a byli to karabiniéry a dali mě želízka, že ano, a lidi stáli kolem mě a křičeli zbio inglese a začali taky plivat na mě. Tak těm vejkalům jsem měl taky plivance na sobě. Víte, už mluví. Oni mě dali soud, policejní soud, a byl jsem odsouzen na 9 měsíců solitary confinement, teda samovazbu, celá 12, Carcere di Marassi, Genoa. A tam potom mě, odtamtud mě potom dali na jih Itálie, do tábora Ferramonti Tarsia. Tak, goodbye Charlie, nashledanou Karle. Když se naskytla příležitost a přišli jsme do Spojených států v roce 65, no to už mě bylo 45, ale měl jsem s manželkou velmi lehký začátek. Tady na této škole jsem učil a moje manželka taky. Měli jsme tady byt a měli jsme tady taky rodinu, protože ta škola patřila mé tetě, sestře mého otce, a byla to doktorka psychoanalytiky a studovala pod Sigmundem Freudem ve Vídni a byla první ženou v Rakousku-Uhersku, která právě doktorát z psychoanalytiky dostala. I když jsem sem přišel s manželkou, tak už byla hodně přes 80 let a často večer jsem ji navštívil a ona mě vyprávěla o Praze jejího mládí. A tak jsem se na takových jednoduchých příkladech dovedl představit, jak to tam vypadalo. Telefonní knížka, 1 stránka. Můj strýc byl Leo Peruc, spisovatel, jeden z prvních v Praze, který měli auto. A když jsem tak večer s ní seděl, tak jednou se mě ptala, umíš ještě tancovat valčík? Já jsem říkal, no ano. A ona říká, pojď, zatančíme si valčík. A položila na gramofon, na natahování klikou, starou desku Johanna Strause. A bylo to ale krásně. Ona hezky tancovala a tancovali jsme valčík na jednu i na druhou stranu. I
Invazní útok spojeneckých armád na Sicílii pod názvem Operace Husky byl veden z několika směrů s cílem dobít v co nejkratší době vnitřně politicky rozvrácenou Itálii. Ve 43. roce spojenci dělali invazi úspěšnou na Sicílii. A to jsem se rozhodl se svým polským přítelem, vojákem ve Ferramonti Tarsia, v tom táboře, že ještě jednou spolu utečeme, tentokrát na jih. A byli jsme zuboženi, protože oba dva jsme měli malárii a byli jsme hubení a neměli jsme ani košily, jenom jsme měli vojenskou deku italskou, to byl jako náš oblek a byli jsme bosi. A přišli jsme do Olivovy háje a on řekl ke mně, Janko, já už nemůžu jít. Zítra se vzdám tady do toho domu a takový půl kilometru od nás byl takový chudý stavení. No. A teď jsme se rozhodli, že to stavení přepadneme a že si tam vezmeme jídlo, protože jsme byli tak hladoví. Tak jsme tam šli a jako bych to viděl dneska, jako vrány, zubožený. A on měl ruku kolem mých ramen a kulhal a šli jsme. A přišli jsme k tomu domu a teď jsem chtěl, já jsem nevěděl, kdo v tom domě je, ale chtěl jsem vzbudit strach a respekt. Tak jsem bušil na ty dveře a otevřeli se a najednou jsem, jako by se otevřely stránky Bible. Já jsem se díval na člověka, který měl nejjemnější černé oči a měl tak trošku prošedivilý černý vlasy a v plnofous. Vypadal jako prorok. A já jsem ale nemyslel tenkrát, teď to myslím. A vzal jsem ho za košili a přitáhl jsem ho. A tu sekiru jsem takhle zvedl a řekl jsem, daj páne, uove, víno, olio, mangiare. A on, nedělal jsem na něho dojem. On takovým velmi klidným pohybem tu sekiru dal dolů, ale nic násilného v tom byl. Nezlobil se vůbec. A byl prostě pánem situace bez hrozby. A postavil se stranou a otevřel dveře úplně a říkal, entrate, siamo tutti figli di Gesù Cristo. Vstupte, jsme všichni syny Ježíše Krista. Ten polský voják šel do polské armády, která byla v Itálii s britskou 8. armádou a potom padl u Monte Cassina a tam je taky pochovaný. No a já jsem se dostal do, poslali mi do severní Afriky jako přestup na stanice a potom do Anglie a tam jsem vstoupil do československé armády. Přísahal jsem a potom jsem byl hned dán do Royal Air Force a poslán do školy letecky v Cranwell Lincolnshire RAF Officer School. Ta škola tety se v 75. složila, no, dělala bankrot jako většina škol tady. No a my jsme najednou měli tu hroznou zkušenost být nezaměstnaný. A byly tady dvě malé děti a nebylo to jednoduché. A potom jsem dostal nabídku učit na takové velmi fajnové škole v Německu. To víte, co se stalo za války? Nebylo lehký, ztratil jsem kromě bratra celou rodinu. Tak jsem nenáviděl všechno, co je německy. A věděl jsem rozumem, že to je nesprávný, že jsem vlastně klesnul na úroveň svých bývalých pronásledovatel a že je zapotřebí to nějakým způsobem skorigovat.
hrdinové vzdušných bojů nad Evropou, kteří nám vybojovali úctu národů všeho světa, vracejí se slavně do Prahy, odkud kdysi prchali jako psanci. Tady byla vinárna u Zoufalých na Jungmanovom náměstí a v roce 1945 v srpnu jsem tady seděl s Jaroslavem Horáčkem, pilotem z 311. skvadrony a povídali jsme si a on si vzpomněl na to, že jsem mu řekl v Anglii o příhodě, kterou jsem tady měl ve 39. roce. Tenkrát jsem šel se seznamem věcí, který jsem chtěl vzít z protektorátu na ministerstvo financí, kde seděli protektorátní úředníci, aby mi to potvrdili. Zaklepal jsem a ten úředník řekl Herein německý, protože to byl kolaborant. Jmenoval se Bohumil Havránek. A když jsem vešel, tak mě řekl Žid a já jsem řekl ano. A on řekl, odstup, a co chceš? Tak jsem mu dal ten seznam a on četl ten seznam nahlas a vždycky všechno škrtnul. Říkal, 4 košile, ne, 1 košili, 6 párů ponožek, 1 pár ponožek. A až přišel k obuvi a říkal, 4 páry bot, židáčku, ty nebudeš mít čas ani obnosit jedný. A škrtnul to a napsal tam 1 pár bot a hodil mě ten seznam na zem, abych ho musel zvedat. A celou válku měl jsem tu touhu a to přání, abych žil, hlavně kvůli tomu, abych tohoto člověka mohl zabít. No a teď jsme tady seděli s Horáčkem a Horáček si na to vzpomněl a řekl mě, Honzo, už jsi tam byl a už jsi ho potrestal, už jsi ho zabil. A já jsem řekl, Jardo, ještě ne. A on říkal, víš co, já tady počkám z láhvy vína, jdi tam, kdy je to moment. Šel jsem na Dražické náměstí, no a měl jsem revolver u sebe a šel jsem ke vrátnému a ptal jsem se, pan Bohumil Havránek, a takhle se mě tlouklo srdce, aby žil, abych ho mohl zabít. A on řekl, ano, třetí patro, druhý dveře vpravo. A šel jsem ty schody nahoru a měl jsem pocit tělesné lehkosti a v hlavě mě bzučela mě ta nenávist a to, že bzučela mě vražda v hlavě. A když jsem ty schody šel nahoru, jsem si vzpomněl, jak tato nenávist mě vlastně nesla celou tu válku. A přišel jsem ke dveřím a zaklepal se. Tentokrát řekl dále. Před 6 lety řekl Herein. Byl to on. Ano, byl to on, trošku tlustší. Byl to Bohumil Havránek. Přišel od stolu, aby mi podal ruku a já jsem mu tu ruku nepodal. A ptal jsem se ho, poznáš mě? Tykal se mu tak, jako on mě tykal, tak před 6 lety. A on říkal, nemám tu čest. Tak jsem mu říkal, tak teď dej dobře pozor. 4 košile, nežidáčku, 1 košili. 6 ponožek, ne, 1 ponožky. 4 páry bot, žiráčku, ty nebudeš mít čas obnosit ani jedny. A já jsem jich obnosil 6. A přišel jsem tě zabít. A přiskočil jsem k tomu stolu a přitáhl jsem ho u saka k sobě. A on tak byl natažený přes ten stůl a měl jsem ten obličej úplně těsně před sebou. A viděl jsem ty krupěje potu na čele a jak se mu chvěl ten horný red. A ztratil částečně hlas a říkal, prosím ne, já mám rodinu. Už jsem šahal po revolveru, ale nedělal jsem to. A myslel jsem, že je to snad moje slabost, že to nevedu dělat.
nedovedu dělat. Tak jsem mu plnou sílou udeřil do nosu a on omdlel a ten nos samozřejmě měl zlomený a ležel na stole a byl v Never Neverland. A přišel jsem ke schodům a začal jsem ty schody dole a měl jsem ohromný pocit ulehčení a štěstí v sobě, že jsem to nedělal, že jsem neklesl na úroveň svých bývalých pronásledovatelů, že jsem zůstal sám sebe. A pro mě v tomto okamžiku vlastně druhá světová válka skončila. Je to taková tragédie, že dneska ty děti a vnuci těch lidí, kteří byli nacisti a kteří vůbec nebyli na světě tenkrát, musí nosit tu tíhu nelíbosti těch lidí, kterým bylo ublíženo. A tak dlouho, jak budou žít děti oběti nacismu a vnuci těchto lidí, kteří zahynuli, tak dlouho asi budou muset nosit nebo nést tu tíhu nelíbosti ty potomci nacistů. I když je to vlastně nespravedlivý, ale tak se rozdrobí keks. Taková je situace. No a po 5 letech v Německu se nám zatoužilo jet zpátky domů do Ameriky. A to jsme taky dělali a to nebylo lehké, protože jsme tam neměli místo. A úspory jsme měli velmi skromný. Když jsem přišel sem, mě bylo 65. No, ale to víte, to jsou čísla. A člověk je tak starý, ne jak se cítí, ale jaký má výkon. A já jsem byl tělesně fit a duševně jsem byl ochoten vzít každoukoliv práci, abych uživil rodinu. A naučil jsem se teda v životě, hlavně v druhé světové válce, nefňukat a nestále obvinit jiný za určitý stav, ve kterém se právě člověk nachází. Ale naštěstí tím, že Honza je vlastně takovej věčný emigrant a co už prožil, tak on měl víc síly a odvahy než já a pomohl mi tu odvahu získat taky a zvládli jsme to. A když na to myslím, že Honzovi potom bylo 66, když jsme se vrátili z Německa, zase jsme byli úplně bez místa, že měl tu odvahu se pustit do něčeho a pracoval tělesně. Je to zajímavý a je to velice, myslím, zdravý. Když máš lehký život a pořád to pokračuje na těch stejných kolejích, tak je to taková potom taková dekadence a vlastně není to tak vzrušující, jako když musíš překonat nějaký problémy a začít něco začít znovu. Ve 46. roce byly tady první svobodní volby. Spousta lidí byli zralejší než já a uvažovali o tom, co vlastně mají volit. A tak jsme měli takovou slezinu nahoře do zborovně. A já si pamatuju velmi dobře, že jeden náš člověk z Anglie mluvil a říkal, hoši, budeme muset si uvědomit, co vlastně budeme volit. A já vám nemůžu říct, co máte volit, ale chci vám říct, co já budu volit. Já budu volit komunisty, říkal, protože my nemůžeme být závislí na Anglii a na Francii zase, který nás v Mnichově tak prodali. No a nastaly volby a já jsem nešel na volby, protože jsem měl rande a jel jsem s nějakou dívkou do Jíloviště, protože jsem neměl byt do lesa.
No a tam to se mi líbilo víc a zdálo se mi to mnohem důležitější. To bylo v 50. roce, to byla zlá léta a byl jsem poslancem policií pro protistátní činnost a proti lidový postoj. To ovšem bylo blbost, protože já jsem protistátně činný vůbec nebyl a co to je proti lidový postoj, to nevím. To třeba mají lidi, když se perou v hospodě nebo co, ale takovou věc jsem neměl. A byl jsem tady 5,5 let a režim byl policejní, no, tak jako vězně. A měli jsme oholené hlavy a to mě připomnělo velmi rok 41. v Jugoslávii, když můj otec si bral život přede mnou. A on mě řekl, zítra tady budou. Oni nás slíknou do naha, oholí nás, berou nám důstojnost a nakonec nás stejně zabijou. To jsem měl silně v paměti, když nám tady oholili hlavy, tak to jsem se cítil vlastně jako v rukou nacistů. Mě bylo 13, když Honza, když jsem ho poprvé, jsem otevřela dveře a vešel do mého života, Honza by bylo 37. My jsme měli veliký byt a jeden pokoj musel být vždycky pronajmutý. Tak náhodou ten pokoj byl volný, tak Honza se k nám přistěhoval. Já si pamatuju, že jsem otevřela dveře, tak tam stál tenhle ten krásný pán a měl takový flaušový kabát, takovou skotskou šálu a fajfku a takový jako kožený pytel s věcma. Tak hezky se usmál a já jsem se strašně začervenala, pak jsem se červenala hrozně dlouho. Když jsem se vrátil z Kladna, kde jsem pracoval na vysoké peci číslo 1 huť Koněv, tak potom jsem nemohl sehnat místo. A pracoval jsem v lese u Dobříše, tam blízko Čapkové strže. A bylo tam blízko u Novýho Knína. A krásná krajina. No a byli jsme zase takový lidi spolu, kteří jsme se znali. Předtím tak to bylo velmi vlastně příjemný, ale nemohl jsem dostat místo, kde bych mohl používat znalost jazyka nebo historie, nemohl jsem dostat místo. Potom jsem dostal dopis v té korespondenci s paní Rooseveltovou, pozvánka, abych přišel k ní na oběd 6. června v 1:00 1960. A abych si zažádal o pas. No a s tím jsem šel na pasový úřad, no, do Bartolomějský. A oni se divili, jak znám paní Rooseveltovou a já jsem popravdě řekl, že ji neznám, ale že moje teta je její přítelkyně, že se dobře znají. Ale i když jsem byl na tom úřadě, tak mě to velmi připomnělo, ten úřad, dělostřelecký, ten židovský vystěhovalecký fond gestapa, kde já jsem žádal o propustku, abych mohl opustit protektorát. Člověk by čekal, že první lady, manželka prezidenta, že by měla palác spíše než tento skromný domeček, ale paní Rooseveltová byla přirozenou aristokratkou a neměla zapotřebí pracovat. A já jsem seděl po pravici její tady a tady seděli ty ostatní, ty děti a byl tam taky redaktor z New York Post, Joe Lash a jeho paní. A ta kuchářka byla černoška a velmi laskavá, jmenovala se Doris. A když jsme tak seděli a jedli, najednou paní Rooseveltová položila svou ruku na mou a ptala se mě
velmi jemně, chutná vám to. A já jsem říkal, chutná to ohromně a děkuji vám mockrát. A ona mě řekla, řekněte to prosím kuchařce. A když přišla ta kuchařka, tak já jsem jí říkal, já vám mockrát děkuji za výborné jídlo a s jakou laskavostí jste tady servírovala. A paní Rooseveltová položila opět ruku na mou a řekla mě, thank you, děkuji vám. A to na mě dělalo ohromný dojem, protože člověk, jak si pamatujete, v té době byla v Československu hrubost, nebylo moc té laskavosti a ohledu plnosti na jiný lidi a dotklo se to mého srdce, že to tak řekla. A řeknu vám upřímně, že jsem ve mně vzrostlo přání v této zemi žít. Wienerovi jsou prokazatelně jedna z nejstarších židovských rodin pražských a naše příbuzní, naše rodina přispívala tady ke kultuře, ale nikdy jsem nemyslel, že budu muset tyto kořeny na dobro přeřezat a už se sem nevrátit. Tak jsme přijeli do Spojených států, připlavali jsme do ústí Hudsonu a viděli jsme špičku Manhattanu s monumentálními mrakodrapy a měli jsme v srdci stesk, ale taky naději. Stesk, že už se nikdy nemůžeme vrátit do staré vlasti a naději, že tady budeme schopni začít nový život a život takový, kde nás stát tolik nezlobí, tak jak to bylo v Československu. Já jsem se přál být cowboy, potom jsem se přál být námořníkem a jako malý kluk jsem chtěl být strojvůdce na vlaku, ale nikdy jsem si nepřál být profesorem. My jsme tady ve staré knihovně Williams College a Williams College je druhá nejstarší univerzita ve státě Massachusetts. Je to velmi dobrá a velmi známá škola a je velmi těžko se sem dostat jako student i jako profesor. A mně se to podařilo a je to právě opět taková ukázka kontrastu ve Spojených státech, že člověk může z farmy, kde krmil 5 let buvoly a kácel stromy a stavěl ploty, se najednou stát univerzním profesorem. Tady na Williams College jsem se dozvěděl, že skončil komunismus ve střední Evropě, berlínská zeď byla zrušená, schozená a bylo to tady na televizi a následovaly události v Československu. Vážený pane prezidente, vážené dámy a pánové, milí kamarádi. Courage is the first of human qualities because it is the quality that guarantees all others. Odvaha je základní rozhodující lidská vlastnost, protože je to ona vlastnost, která je zárukou všech ostatních. To řekl Winston Spencer Churchill. Pro ty, kteří
kteří kladli odpor, znamenala druhá světová válka vrchol života. V údobí 6 let většina z nich, otržena od rodin, překonali strach, byli zraněni, padli do zajetí, byli odsouzeni k smrti a umírali. Držíme při sobě v laskavosti s přátelstvím my, kteří jsme přežili. A s láskou a s úctou vzpomínáme na ty, kteří už mezi námi nejsou. Často myslím na smrt mého otce, který já jsem byl přítomen. A nevím, jestli já bych byl schopen mého syna, který je dneska 21, postavit do stejné situaci, v které já jsem se nalézal tenkrát. Nevím. Myslím, že bych to nikdy neudělal. Ale na druhé straně se vůbec na svého otce nezlobím. Já myslím, že bez jeho smrti bych byl zůstal u něho a docela určitě bychom skončili oba dva v Osvětimě nebo v jiném z těch hrozných táborů nacistických. Stojíme tu ne zcela bez hrdosti, protože jsme řekli Hitlerovi ne. A konec konců válku jsme vyhráli. Byla to ohromná satisfakce pro mě, který jednou za nacistů tam byl jako podčlověk a za komunistů, že jsem byl na západě za války nežádoucí element. Takže to byla ohromná satisfakce, že jsem to mohl být a že jsem mohl být tak trošku užitečný tím, že jsem šířil zprávy o těchto událostech v amerických novinách. To se jmenuje tai chi. Tai chi, no, to je buddhistické, víš, to je, aby si dostal duši a tělo do balance. To víš, že Honza v tom říká, že je to všechno strašný keci, blbosti a tohleto dýchání, ale pomáhá to, víš? Já zůstanu klidná, když Honza začne házet talířem. Tak ahoj. Ta budova za mnou je imitace Trianonu ve Francii a je to hlavní budova zdravotních lázní, které jsou určeny pro lidi, kteří jsou finančně mohovitý a slavný. Pro mě je to jaksi poslední hurá, je to vlastně poslední stanice mého povolání a mám to velmi rád. Já pracuji v oddělení sportu na volném vzduchu v přírodě, tak vy byste řekli třeba horský vůdce, a taky vedu lidi na kánoji, na jezera, kde nejsou domy, které jsou úplně opuštěné a je tam nádherná příroda. Hello. Hi, Tanya. Shaking my hand. I don't know. Should I shake my head? Hi. Hi. Hi everyone. To je můj syn a zeď. Na ten citron. Víš, jak jsem koupila, jak jsem přijela z New Yorku. Kam jsi to dal? Jo, tady, už to mám. Už tam mám. Hele, isn't it great? Yeah, is this nice? Yeah, that's it. Fish is Eddie, Matt. So what? Fish is Eddie. Oh, yeah? Much better than the plastic, right? Excuse me. Oni nejlepší lobstery jsou tady v Massachusetts a ve státě Maine. New England. To jsou nejlepší lobstery, protože mají tvrdou, tu, jak se tomu říká, ten krunýř, no. A potom jsou ty, mají měkký krunýř a ty nemají tak dobrý maso. Ale tohle maso je výborný. No.
A tohle to je ten, podívejte, já všechno dělám rukou. A je to tady. Where's some? A dcera se mě směje, protože jim jak prase, no. No, I'm not. I'm just playing with my lobster. Ale řeknu vám upřímně, ten lobster to není důvod, proč chci zůstat v Americe. I ten důvod, proč chci zůstat v Americe, je, protože tady mám kvalitu života a v Praze, já nevím, kdo přijde po Havlovi. Ano, abych byl zase závislý na nějakých volech, který mi říkají, musíte do fronty a musíte žádat o občanství těm volům, kterým jsem to vybojoval, tak proč já bych žádal o občanství, že ano, to bych se radši zabil. Proč se nevrátím, je vlastně to, že mě nikdo neřekl, vrať se Honzo, vrať se domů. Nikdo to neřekl, ani z těch mých v uvozovkách přátelů, nikdo neřekl, vrať se k nám, vždyť seš mezi námi. Jediný, který to řekl, byl pan prezident Václav Havel. Ten mě řekl v 94. roce, když byla oslava invaze v Portsmouth v Anglii a když tam byl, tak nás oslovil a díval se na mě a říkal, vraťte se, buďte mezi námi, my vás máme rádi, buďte nám vzory. To řekl a mě to strašně hřálo, dotknul se mého srdce, ale nikdo jiný mě tohle neřekl. Ale rád tam jezdím a miluji tu zem. Člověk se často ptá, co kdyby nebyla bývalá druhá světová válka? Co by se s tvým životem stalo? No, já bych na to řekl, kdyby moje babička měla kolečka, tak by byla školním autobusem. To jsou ty co kdyby historie a historie života. No, pravděpodobně bych převzal advokátní kancelář svého strýce, pravděpodobně bych si vyseděl to právní studium na právnické fakultě, pravděpodobně bych tam šel za holkama a užil bych si života, chodil bych do opery a na koncerty a všechno by bylo jinak a ve větším bezpečí, ale já jsem se v životě já jsem se naučil žít v nejistotě a v nezávislosti. Moje velká touha být nezávislý na státu, na politice, na veřejných organizaci, na náboženských organizaci, nebýt závislý na skupinách lidí, a dělat jenom to, aby člověk vypadal společensky hezky. Mně je jedno, jak vypadám společensky. Já jsem svůj a prdel patří do kalhot.